Ahoj kamarádi, já vás vítám u Family Friendly videa. Proč to dělám se svým životem? Můžete mi to prostě někdo říct? Ale vážně zdravím vás u dalšího videa a dneska tady máme video, kde budu reagovat na vaše komentáře. V dnešním videu jsem si připravil pár fakt perliček a je to bolestivý, je to hodně bolestivý. Také dámy a pánové, je to taková, dejme tomu, nová kapitola na kanále, protože víte, že já jsem takovej Robloxák, takovej ten Roblox player, ten, co točí jen pro děti pod 10 let. No a tak jsem si řekl, že bych mohl i trošku přitvrdit a nejlépe točit i pro starší publikum, nejlépe do těch aspoň těch 13 let. To tak bolí tohleto. No jak jsem říkal, tak jsem si dneska připravil nějaký komentáře, co jste mi psali pod videa a řeknu vám, že když jsem si to připravoval, tak měl jsem chuť se zabít a nejlépe smazat tenhle kanál. Vím, že mě sleduje i starší publikum, ale tohle to už není možné. Teď jsem viděl Portyho video, když tak se podívejte do popisu, kde potom mluví. Lidi, pokud víte, že neumíte psát komentáře, tak je nepište. Podívejte se na to video, dejte like, dislike, vypněte, běžte se podívat na Procházka Černobylem, nebo taky ničení dětských koutků. No abych to nezdržoval, tak abyste zase nenadávali, že tohle video má 10 minut, tak se rovnou na to vrhne. Jako první komentář tady máme od člověka, který se nazývá Studio Sheet. Jenom z toho názvu toho kanálu můžeme předpokládat, že to bude velice kvalitní komentář. Přesně pro tohle já to dělám, přesně pro tyhle lidi já ty videa točím, přesně pro tyhle lidi já točím tyhle ty videa a do prte! Lidi, proč to děláte? Prosím vás, to je přesně ono. Vy máte nějakou myšlenku v hlavě a úplně, jo, teď mi napadla totální sra... Napíšu ji, pozím pod komentář, schválně, co na to řekne, bude super, ty kráso, jo, ten bude mít radost, určitě mi podpoří, dá mi srdíčku, připne tenhle ten komentář pod všechny komentáře dolů pod videa, protože tenhle ten komentář, co teď napíšu, bude super. Vidíte, takhle to nefunguje, když vás napadne nějaká sračka, tak ji nepište do komentáře, nechte si ji v hlavě rozložit a vypuste ji, ale nepište mi ji pod videa a pod videa dalších youtuberů, protože potom prostě přijde nějaký, dejme tomu, normální člověk, podívá se do komentáře a řekne si, jo, ten má ale skvělou komunitu. Ne, tak to opravdu nefunguje. BGV. Hele Pepo, já ti něco povím. Evidentně trpíš epileptickým záchvatem, takže mlátíš hlavou o klávesnici. Moment. To znamená, že lidi, co koukají na mé videa, trpí epileptickým záchvatem? Je tohle family friendly? Splňuje tohle zásady YouTube? No hele Pepo, já ti doporučuju si zajít nějakému doktorovi, protože mlátit hlavou u klávesnici není skvělej způsob, jak projevit nějakou náklonost nebo tak. Každopádně Pepíku, přeju ti hodně štěstí do života a prosím tě, už nelez na mé videa, děkuji. Páťa Dolečková, nevíš, co je rajčeti? Jako co to je za komentář? Jakýmu rajčeti, co? Ej, lidi, prosím vás, uklidněte se, mě to fakt nasírá tohleto, mě fakt nasírá prostě, že vy máte v hlavě nějakou myšlenku a jenom, ale to není ani, to nenapadne normálního člověka, prostě na mý videa koukají lidi pod vlivem nějakých látek a to fakt, to se mi fakt nelíbí, protože nemyslím si, že bych točil videa, které by byly nějaký ofenzivní nebo nebyly, nedej bože, proti zásadem YouTube. Takže lidi, neberte drogy, prosím neberte. Robux je zdarma, děláte dotazníky, stahujete si hry na mobil, nebo se díváte na videa, za to získáváte body a jeden bod má cenu jeden Robux. Lidi, dám vám takovou radu. Nikdy neklikejte na tyhle ty odkazy, protože většinou to je pěkný vojeb a nikdy nic není zadarmo. Takže pokud se vám přes celou obrazovku objeví třeba ahoj, vyhrál si iPhone X, leda hop. V dnešní době fakt není nic zadarmo a věřte mi, že když prostě se vám objeví přes třeba, mluvím třeba o tom iPhoneu, i když tohle souvisí s Robuxama, ale mluvím všeobecně. Pokud se vám objeví okýnko, vyhrál si iPhone X, tak nic si nevyhrál. Většinou ti to okrade o kreditní kartu a veškerý tvůj majetek, respektive majetek tvých rodičů. Je mi 7 let.
teď něco povím. YouTube zavedl takovou skvělou věc. YouTube si řekl, pojďme youtubeři, pojďme se spojit, pojďme vytvořit jednu velkou, skvělou, family friendly komunitu, aby se děti ze široko daleko dívali na videa tohodle typu. A ne, v zásadech není vůbec napsáno, že videa na YouTube jsou od 13 let. A YouTube si řekl, pojďme točit videa jako třeba Dennis Kubík nebo PJ, aby jsme zarobili co nejvyšší cash a aby to mělo co největší views. No a potom je tady prostě nějaký retardovaný dítě, Radka Votavová, bez tak to je účet matky tohodle chlapce nebo téhle dívky. Takže my děkujeme YouTubeu, že zavedl tuhle tu skvělou věc, že pokud video nebude family friendly nebo nějakým způsobem ofenzivní, tak nám hodí žlutý dolar. Děkujeme. Pomozte tomuto otravnému psovi se dostat všude na YouTube pomocí Ctrl C a Ctrl B. Tohle je úplně stejný cancer, jako když napíšete pod video první, druhý, třetí, milionátý a podobně. Proč? Tady nejste na Facebooku, abyste posílali slohovky a řetězáky. Tady jste na YouTube. A pardon, já jsem zapomněl, že YouTube má své pravidla family friendly, takže tenhle ten pejsek se musí dostat všude pod videa. A jo, a tvoří to skvělou komunitu. Skvělou komunitu všech youtuberů. Děkujeme, opět. Seš hgcg... Jako hej... Proč většina mých komentářů je typu toho, že prostě mlátíte hlavou o klávesnice? Můžete mi to prosím vás někdo vysvětlit? Někdo dozvládá gramatiku a je nějakým způsobem normální? Děkuji. Jo, já v tomhle videu normálně furt děkuju, to je super, že? A nebo tady prostě máme Entrixe.cz, který prostě napsal family friendly content, ale komunita je sprostá. Zatleskejme YouTube. A nebo z jiného soudku tady máme TopXXX, který napsal ZMT. Takže tohle už je family friendly. Lidi, jsem naprosto vyčerpaný z těchto komentářů, takže to bude všechno z tohohle videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pište normální komentáře, pokud neumíte psát, nepište žádné komentáře. A budu moc rád, když pro tohle video dáme 200 lajků, že a dokážeme, že koukáme i na jiná videa než Robloxová. Pokud chcete více takových videí, zanechte like, napište mi názor na YouTube samotný a na jeho pravidla. A to bude všechno, mějte se hezky, přeju vám krásný zbytek dne a zase příště, ahoj.